jsem sama dělala. Máš ráda koně, miluju koně, hrozně bych si jednoho přála někdy mít. Ale to se asi tak nepoštěstí, nejsem bohatá. Good evening here. Oh, hello, good evening to YouTube. Pozdrav mě, Anna, tak jak poručíš, zdravíme Aničku, ahoj. Hraješ na nějaký hudební nástroj? Nehraju, protože si myslím, že nemám moc hudební sluch, to jsem bohužel nepodědila. Můj táta je hudební skladatel a děda hrál v Národním orchestru na housle a učil hudebku na gympu a já prostě neznám noty nic, já jako fakt na to nemám buňky, bohužel. Já teda to mám po mamce jako malování, ale mám tady jako housle, jsem po dědovi vlastně zdědila, tak třeba se na ně nějak naučím. Ale to asi by nebyla úplně jako prčanou. Počka, ty jsi byla v Love Islandu? Ne, nebyla. Ale zvali mě na casting teďka na tu druhou řadu v létě. Nikol, máš nějaký oblíbený film? Mám jich spoustu, já jsem fakt jako filmovej maniak. Ale na co bych se teďka třeba koukala? Dala bych znovu Star Wars, Pána prstenů, Mlčení hňátek, jako obecně prostě takové ty krimi, thrillery nebo horory, to mám ráda, sci-fi, fantasy. Nemusím moc komedie a nesnáším romantický filmy. Já mám dva koně, na jaře budou tři, ježiš, tak to závidím. A co máš za koně, jaký plemene si se můžeš zeptat? Posloucháš asijskou hudbu? Jestli jsi jako K-pop a podobně, tak moc ne, to mě jako na srdce nechytlo. Kolik ti je let, jestli se můžu zeptat? Jo, určitě 25. Sith nebo Jedi? Ale já určitě Jedi, já jsem vždycky jako kladěc. Pozdrav mě, ani už jsem tě zdravila a neporučuj mi tak. Měla si tu velkou botu, myslíš tu zahřívací? Mám ji tady pod sebou, možná si ji za chvilku zapnu, protože mi zase studí nožičky. Oblíbená postava ze Star Wars, tak rozhodně Anakin, jakože fakt já zbožňuju Anakina a i Padmé mám ráda. A koho ještě? Mám světelný meč Qui-Gona Jinna. Ale koho mám ještě tak ráda? A jako všechny postavy jsou dobrý, teda jako z těch starších filmů, jak jsou teďka ty poslední tři, tak tam se mi celkem začal líbit Kylo Ren, i když spousta lidí ho nemá ráda, ale mně se jako docela líbil vývoj té postavy. Konečně někdo doma rád Anakina. Fakt, jako Anakin je nejlepší. Já mám jako i Star Wars plakát tady pověšený na zdi, mám ho klidně ukážu, ale nehejtěte mi prosím vás za ten bordel, co mám na posteli. Někdy tam v tom oblečení spí můj pes, tak já ji nechci budit. Jo, jestli vidíte, mám Star Wars plakátek. Ne, pak jako Star Wars mám moc ráda. Jo, teďka se budu štelovat ten stojan, jsem dělala chytrou věc. Tak jo. Pozdravíš mě, prosím. Tak zdravíme Kubu. Ahoj, Kubo. Máš Netflix? Mám. Koukám na Netflix často, protože mě nebaví sledovat reklamy v televizi. O, děkuji za rušičku. Ukaž svůj dnešní fit. Můj dnešní fit je šátek obvázaný silonkama. Už tady nemám žádné hezké oblečení, prostě. Jediné, co tady mám, tak to si schovám zítra na Silvestra. O, děkuji za rušičky. Dokolika bude stream? Hele, asi jak dlouho vás to bude bavit? Takže asi tak. Já tady stačně napíšu, jaké má ty koně, na to se mrknu. ČT, tak to je asi český teplokrevník, že? A jedna anglický plnokrevník. A třetí bude poník typu B. Poník, jako velšský pony, myslíš? Nebo jaký druh? Oblíbené jídlo? Pizza. Rozumí pizza. A všechny nezdravé pochutiny. Viděla jsi už Wednesday? Jo, viděla už docela dávno. A líbilo se mi to, ale asi jako ne až tak moc, abych se na to musela kouknout hned znovu. Přišlo mi to takové, no co si budeme hodně, to zachraňuje ta herečka Jenna Ortega, jinak by to byl takový jako obyč seriál pro teenagery. Jste krásná, o děkuji. Máš krásnou blond, do kterého kadeřnictví chodíš, o děkuji. Dneska jsem se barvila, já se barvím sama. Je to vlastně... Co to je za barvu? Já hodně používám jako od L'Oréalu, ale tam se myslím Garnier. A je to taková jako stříbrná barva, není to blond, protože mě všechny barvy chytají hrozně do žlut, tak se barvím stříbrnou. Myslím, že jako teďka je to takové chladnější, ale jednou, dvakrát se umeju a bude to jako prostě blond. Marvel? Jo, Marvelky mám taky ráda. Ale jako třeba spoustu těch nových jsem neviděla, protože už to vyšlo jako hrozně moc.
to už se prostě nedá na všechno koukat. Ale co třeba v poslední dobou se mi jako hrozně líbilo, nebo já jsem to jako viděla relativně nedávno, ale ono už je to jako venku díl, tak hrozný seriál Loki, jestli jste viděli, tak to doporučuju. Pozdraví mě, prosím, jsem Vanes. Tak ahoj, Vanesko, zdravím. Já miluju Star Wars, já taky. Tak jako od malička. Tím, že jako mám dva brášky, tak to byl takový náš film společný. A děkuji ti za lízátko. Jak je tvůj oblíbený horor? Hele, mám hodně ráda styl Jamesa Vana jako režiséra, takže Zajetí démonů, Sestra, Insidious, pak se mi hrozně moc líbí It, jako to, ten klam to, ale jenom ta jednička, ta dvojka, ta už mě až tak moc úplně neoslovila. Hřbitov zvířátek se mi líbil i jako knížka, Osvícení, obecně i jako knížky od Kinga, takže jako zfilmované věci se mi taky většinou líbily. A tak dále. Určitě jsem na spoustu věcí zapomněla, fakt mám za sebou hrozně moc hororů. Já skoro nic jiného, než na horory nekoukám poslední dobou. Já tě začal sledovat. O, tak děkuju. Patrik se ptá, jak se jmenuje na Instagramu. Hele, normálně stejně jako tady na TikToku, Niki Sach. A mám Instagram připnutý vlastně v bio TikToku, tak klidně mrkni, samozřejmě budu ráda. Mně se ze Star Wars nejvíc líbil Darth Vader. Darth Vader je Anakin, že jo, to všichni víme, ale já radši mě jako Anakina, než Darth Vader. Jsi až moc milá. Emmy jako jo, nikdy to fakt není úplně výhoda. Názor na La Casa de Papel, to jsem neviděla, ale všichni to hrozně doporučují, tak to asi mrknu. Čteš knížky? Přiznám se, že asi ne tak moc, jak bych měla. Teď jsem hodně dlouho nic nečetla, ale četla jsem třeba právě Pána prstenů, všechny Harry Pottery milionkrát. Mám ráda i jako knížky právě od Kinga, jako horory, nějaký detektivky, ale moc nečtu zase. Nejlepší je Boba Fett, já ten je taky dobrý, anebo Baby Yoda prostě. Já myslela Stranger Things, aha, promiň, a Stranger Things taky miluju. Marie Grundová Balátko, tak my říkáme Brumbal. Fakt, já už ani nevím, jak vypadá. Za mě vždycky chodila oblíkaná jako indiánka. A já jsem jí měla ráda. A já jsem jí ráda, protože ona mě měla ráda. A tehdy byla hrozná šprtka, tak jsem jí furt lezla do řitě. A jo, tak první, druhá, třetí třída, že jo. Jim je best. Jakože chodíš do Jimu, já taky, no, ale teď jsem dlouho nebyla. Budu zase od ledna, ale vůbec se mi nechce, protože tam bude strašně moc takových těch lednových lidí, co pak v únoru odpadnou zase. Harry Potter máš ráda? Jasně, zbožňuji Harryho Pottera. Jako zrovna knížky i ty jsem četla fakt asi jako tak minimálně 10krát celou tu řadu. Ty jsi byla na Miss Essence? Byla. A skončila jsem 4. Jak se těšíš na nový rok? Ale až tak moc to neprožívám, pro mě to většinou a jako den jako každý jiný, už spoustu let. Oblíbená postava z originální trilogie. Hele, jako malá jsem měla hodně